očekávat. Já tady vítám Romana Tomka, který nám poví něco o tom, jaké povinnosti má zpracovatel podle GDPR. Takže předávám slovo a budu se těšit na přednášku. Dobré ráno všem, já vás tady vítám v tuhle poměrně brzkou hodinu v sobotu. Jsem rád, že máte tady tu přednášku zájem. Jak už bylo řečeno, jsem Roman Tomek, jsem advokát v advokátní kanceláři Sedláková Legal a zabývám se primárně ochranou osobních údajů. A říkal jsem si, že téma, které pořád lidi trápí a naši klienti ho pořád řeší, tak je právě GDPR a zejména rozlišování správce a zpracovatele jejich povinností a co vlastně plyne pro ty subjekty, pokud jsou v tom zpracovatelském vztahu. Co se týče té přednášky, tak úplně na začátek si řekneme nějaké základní pojmy. Opravdu to bude základ, abych vás nezatěžoval nějakou teorií. Nicméně ty základní pojmy jsou potřeba k tomu, aby jsme potom pochopili, kdo je to ten zpracovatel a co dělá. Stejně tak si musíme říct něco o správci, protože většinou se zpracovatel navazuje na toho správce a definuje se právě tím, co dělá zpracovatel jinak než správce. A proto si i v nějakém základu zase řekneme, kdo je to ten správce osobních údajů a jaké jsou jeho povinnosti. A pak se zaměříme na to hlavní, což je zpracovatel osobních údajů. Jak jsem říkal, je to téma, které dělá problém nejenom běžným lidem, ale i právníci mají často diskuze o tom, kdo je zpracovatel, jestli ten vztah je zpracovatelský nebo ne, tak se budu snažit nějak jednoduše vysvětlit a říct nějaká základní pravidla, jak se ten zpracovatel dá poznat. My jako kancelář se hodně zaměřujeme právě na právo IT a většina našich klientů jsou nějakým způsobem s IT spojení, takže já i tady v té prezentaci budu toho zpracovatele i správce přirovnávat do pozice vývojáře. To znamená, pokud jde o nějakého vývojáře software, tak jaká jsou tam specifika, aby jsme se nebavili úplně obecně, ale přiblížil jsem to tady tomu tématu konference. K tomu úvodu všichni znáte asi zkratku GDPR, nařízení o ochraně osobních údajů, zjednodušeně. Je to základní předpis, kterým se musíte řídit, pokud ochranu osobních údajů řešíte. Na slajdu vidíte ještě další dva zákony, ale ty jsou v podstatě, dopadají na státní správu, na soudy, na obce, na školy. Takže v soukromé sféře je dobré je znát, ale všechny povinnosti, které jsou pro vás důležité, najdete tady v tom nařízení Evropské unie. Tím, že to je nařízení, je přímo aplikovatelné v České republice, to znamená, není potřeba k tomu žádný prováděcí zákon a můžete všechny ty povinnosti najít přímo v tom nařízení a nepotřebujete k tomu v podstatě nic dalšího, pokud se nebavíme o nějakých výkladových stanoviscích, které potom upřesňují nějaké pojmy a říkají vám třeba, jak se chovat správně, protože GDPR má ten problém, že je obecné, ono to je i v názvu toho nařízení a ty věci neupravuje konkrétně. A proto třeba i ten pojem zpracovatel, kterým se budeme dneska bavit, není v tom nařízení definován. Zpracovatel je za A, za B, za C, ale je definován pouze nějakými základními parametry. Základní pojmy, které si musíme tady říct, je pojem osobní údaj a zpracování osobních údajů. Pokud jde o osobní údaj, tak je to vlastně cokoliv, co dokáže identifikovat konkrétní osobu. Když jsme začali téma GDPR školit, tak jsme říkali trošku s nadsázkou, že osobní údaj je v podstatě všechno. Ale čím díl školíme, tak tím víc zjišťujeme, že to opravdu skutečné, protože každá věc, kterou můžete identifikovat nějakou osobu, může být osobní údaj. Takže může to být klasické jméno, příjmení, ale může to být i přezdívka, protože konkrétní skupina lidí je schopná toho člověka identifikovat. Může to být IP adresa, může to být opravdu téměř cokoliv, barva vlasů, může to být to, že já třeba tady teď piju zrničku, který je bílo-zelený, takže když vy, co jste byli tady v té místnosti, tak se budete bavit o tom člověku, kterého jste dneska viděli s bílo-zeleným hrníčkem, tak v tuhle chvíli to je i můj osobní údaj. Sice jenom pro vás, ale jste schopni mě podle toho identifikovat. Pokud jde o ten pojem zpracování osobních údajů, tak to je vlastně nějaké nakládání s těmi osobními údaji. A hodně lidí si neuvědomí, že už když ty osobní údaje vidí, když na ně nahlíží, když má třeba v nějaké databázi společnost uložena, tak i ten člověk, co do té databáze nahlíží,
a ty údaje v podstatě žádným aktivním způsobem nevyužívá, tak už je zpracovává. I uložení osobních údajů je zpracování, což má velký dopad třeba na různé cloudové úložiště či jiné serverové služby, kdy i ten, kdo ty data má pouze uloženy pro někoho, tak už ty data v podstatě zpracovává, protože nad nimi má určitou moc. Takže ten pojem zpracování v podstatě začíná od nějakého uložení a táhne se přes celý život těch dat až po jejich zničení. Teprve až jsou ty data vymazány a neexistují, tak už nemůžou být zpracovávány. Takže potřeba pamatovat i na tohle, že ten pojem opravdu široký a hodně lidí v tom právě dělá chybu, protože si řekne, já ty data mám uloženy na serveru, já na ty data nevidím, já s tím nic nedělám, ale i tak je ten člověk zpracovává. Pokud se podíváme na toho správce osobních údajů, jak jsem říkal na začátku, je potřeba aspoň v základu si říct, kdo je to správce, aby jsme pak mohli mluvit o tom zpracovateli. Tak správce je někdo, kdo zpracovává ty osobní údaje pro sebe a za účely a prostředky, které si sám stanovil. Je to tam důležité, to sám stanovil, protože správce je v podstatě ten, kterému nikdo do toho zpracování nekecá, lidově řečeno. Správce si řekne, chci podnikat v oblasti zprostředkování práce, vytvořím si tady nějaký portál, kde budu sdružovat nabídky práce, kde budu umožňovat lidem práci si najít a společnostem zadávat poptávku po nějakých zaměstnancích. A k tomu budu potřebovat, aby mi ten člověk uvedl, jaké je jeho jméno, jaké je jeho příjmení. Budu potřebovat nějaký kontakt na něj, budu potřebovat vědět, o jakou pozici se zajímá, jaké jsou jeho zkušenosti pracovní. Takže tady ten člověk, který vytváří ten portál, tak sám si řekne, jaké ty údaje potřebuje a proč je potřebuje. A zpracovává to pro sebe, aby on mohl vykonávat tu činnost, kterou si zvolil. Jo, takže nikdo mu neříká, zpracovávají tyto data. Samozřejmě máme zákony hlavně v oblasti účetnictví, které nám říkají, co musíme dělat, pokud podnikáme, co musíme dělat, pokud máme zaměstnance, ale pořád je to v tom, že my jsme si zvolili, že tu činnost vůbec budeme dělat. Nikdo nás nenutí podnikat tady v té oblasti. A my jsme si ji zvolili, samozřejmě musíme plnit zákonné normy, ale sami jsme si zvolili ty prostředky a účely. V případě, že bychom to vztáhli na toho vývojáře, jak jsem říkal, chci to trošku přiblížit tématu tady té konference, tak většinou to bude někdo, kdo opravdu vyvine třeba aplikaci a nahraje ji na Google Play, na App Store. Tu aplikaci můžou využívat lidi, on třeba vydává nějaké updaty, ale nezabývá se správou té aplikace. Není to tak, že by pro ty uživatele připojoval se do jejich systému, nějakým způsobem jim pomáhal třeba při vedení databáze, že by prováděl zálohu nebo pro nějaká data ukládal. Je to opravdu ten případ, kdy vydám aplikaci a lidé si ji stahují, využívají bez nějaké mé součinnosti větší. Ale pokud jsem ten vývojář, tak samozřejmě mám často nějaké zaměstnance, vedu účetnictví, tak zase jsem správce z pohledu tady těch činností. To znamená, pokud musím vést seznam zaměstnanců, musím plnit nějaké povinnosti vůči finanční správě, správě sociálního zabezpečení, tak zase jsou to činnosti, pro které vystupuji jako správce. Já budu o tom mluvit i dál, ale to, že jsem správce, ještě neznamená, že nemůžu být zpracovatel. Naopak zpracovatel je vždycky pro nějaké činnosti i správce, a to právě pro ty činnosti, které dělá pro sebe. Protože i když budu zpracovatel, tak budu mít ty zaměstnance, budu muset vést to účetnictví a budu muset dělat ty činnosti, které se týkají čistě mého podnikání. Z těch základních povinností, které se vztahují na správce, tak jsou to v podstatě povinnosti informační. Všichni asi známe, když se pohybujeme na webu v posledních dnech, je to zase velké téma, protože se změnilo doporučení ohledně informování. Tak vidíme různé pop-up okna se souhlasy, vidíme určité zásady ochrany osobních údajů nebo privacy policy. Tady to všechno vlastně slouží k tomu, aby ten správce plnil základní povinnost, kterou má, což je povinnost informovat ty subjekty údajů, což jsou fyzické osoby, lidé, kteří navštěvují ty jejich stránky, využívají ty jejich produkty. Informovat je o tom, jak to zpracování probíhá, proč ho dělá a jaká mají práva. On má i povinnosti potom ty jednotlivá práva vyřídit. Já tady nebudu ty jednotlivá práva řešit, to je zase otázka, která by mohla zabrat celou přednášku a netýká se úplně toho zpracovatele, když částečně také.
A jenom abyste věděli vlastně tu základní povinnost a jak se potom bude lišit zpracovatel od správce. Jak jsem už říkal na tom předchozím slajdu, musí vyřizovat práva subjektu údajů a má k tomu určité lhuty, každé to právo funguje trošku jinak. Často se mluví o právu na výmaz, neboli právu být zapomenut, právo na opravu, právo na přístup k osobním údajům a další. Velmi důležitá povinnost, která teda není čistě pro toho správce, ale z pohledu GDPR i z pohledu dalších právních norem je opravdu zásadní, je zabezpečení, protože osobní údaje v současné době jsou velmi cenná komodita a když jsou nějaké úniky osobních údajů, tak slyšíme o tom vždycky ve zprávách. Hodně se to řešilo v souvislosti se současnou pandemí koronaviru, kdy vznikaly různé aplikace, e-rouška a podobně a velká vlna se zvedla proti tomu, jestli teda tam nejsou nějaké osobní údaje, jestli to je dost zabezpečené, jestli když mě ta aplikace bude sledovat, tak jestli mě opravdu sleduje, kde jsem a co dělám, nebo jakým způsobem funguje, protože lidé v současné době mají o ty svoje osobní údaje strach. Asi každému chodí nevyžádaný spam, asi každý se setkal s tím, že prostě mu došla zpráva od někoho, koho neznal, nebo mu volal někdo, koho neznal. A tím, jak přišlo GDPR, tak se to téma dostalo do popředí. Ono nebylo nikdy úplně mimo zorné pole, ale GDPR prostě dostalo velkou mediální pozornost a způsobilo to, že lidi se opravdu o to zajímají. Takže to zabezpečení, i když bylo důležité vždy, tak v dnešní době, pokud nějaké osobní údaje uniknou, nějaká data, tak to vždycky vyvolá větší vlnu emocí, než tomu bylo dříve. Co se týče vztahu se správcem a nějaké smluvní úpravy, já se o tom tady zmíním, protože velké specifikum je právě u zpracovatele, ale pokud vy vstupujete do vztahu s někým, kdo bude správce osobních údajů, tak v podstatě nemusíte z pohledu GDPR řešit žádné pevné náležitosti, ale vždy doporučujem ve všech obchodních vztazích upravit si minimálně nějakou mlčenlivost, aby údaje, které předáte tomu správci, tak aby se nedostaly zase ven. Souvisí to s tou bezpečností, o které jsem mluvil předtím. A i když to není povinné, tak v současné době je to v podstatě standard uzavřít nějaké NDAčko a stanovit si pravidla pro to, jak se ty údaje zabezpečí, komu je může ta druhá strana sdělovat a komu ne. Jak už jsem říkal, správce bude často využívat zpracovatele, dostaneme se k tomu potom dále, ale není možné zapomínat na to, že jsou tam určitá specifika, potřeba uzavírat konkrétní smlouvy, o kterých se teď budu zmiňovat dále. A tady jsem si uvedl takový základní přehled nejčastějších zpracovatelů, externí správa software, úložiště, ať už cloudové, nebo v podstatě cloud, jak je tady ten obrázek, je to pořád jenom nějaký server, takže prostě nějaké úložiště, které není v moci toho správce a v podstatě nechává si ho zajišťovat od někoho jiného. A účetní služby, mzdová účetní, pokud to je externí společnost nebo externí osoba, tak zase bude zpracovatelem. A teď se dostáváme k tomu pojmu zpracovatel, což je vlastně hlavní téma téhle přednášky. Pro ty, co tady nebyli na začátku, tak jak jsem říkal, je to otázka, která trápí spoustu právníků pořád a často se i my setkáme v kanceláři s tím, že posuzujeme opravdu, jestli daná osoba je zpracovatel nebo není. Ono to je velmi důležité z toho pohledu, že pokud jste správce a využíváte zpracovatele, tak máte stanovenou pevnou povinnost uzavřít s ním smlouvu. Já se k té smlouvě dostanu na dalších slajdech, ale to je ten důvod, proč to téma je tak důležité a proč se to musí řešit. Jak jsme si říkali, správce je někdo, kdo si sám říká, jaké údaje bude zpracovávat, proč je bude zpracovávat, jakými prostředky. Takže mu do toho nikdo nemluví a on se o tom rozhoduje svobodně. S výjimkou toho, jak jsem říkal, když na něj platí nějaké zákony, které musí dodržovat. Na druhou stranu zpracovatel je někdo, kdo zpracovává ty osobní údaje pro správce. Už to je definice plyne, že zpracovatel nemůže fungovat bez správce. On toho správce potřebuje, aby mohl být zpracovatelem. A to pro správce znamená, že ten zpracovatel si už neříká, já budu tady mít portál, kde budu nabízet zaměstnání, kde budu zprostředkovávat možnosti zaměstnání.
za ním přijde ten správce a řekne mu, potřebuji, abys pro mě udělal ABC. Ta činnost se musí týkat osobních údajů, takže on mu třeba řekne, potřebuji, abys pro mě prováděl zálohu tady těch mých dat, mám tady svůj systém, kde vedu všechny své zákazníky a potřebuji, aby ten systém mě někdo zazálohoval a chci to mít ještě někde jinde než u sebe na svých vlastních serverech, kdyby se něco stalo, tak ať to máme zabezpečené. Takže řekne tomu zpracovateli, dá mu ten balík těch dat a řekne mu, ulož pro mě ty data, zajistí jejich bezpečnost a když budu potřebovat, tak mi ty data poskytni z té zálohy nebo z toho úložiště. V téhle chvíli ten zpracovatel je vázán pokyny toho správce. Pokud ten správce za ním přijde za měsíc, že potřebuje export těch dat, tak ten zpracovatel to musí udělat. On už si v té chvíli neurčuje, kdy s těmi daty bude jak nakládat, ale určuje mu to ten správce. Co je velmi důležité, je ten druhý bod. To zpracování nesmí být pouhým vedlejším produktem, protože v dnešní době v podstatě v každé spolupráci dochází k nějakému předávání osobních údajů nebo k nějakému nakládání s osobními údaji. Ale ne každý ten vztah je zpracovatelský. A my říkáme příklad, v podstatě asi takový nejvíc ilustrativní, je někdo, kdo vám provádí servis vašich tiskových zařízení, takzvaných multifunkcí, které jsou schopny jak tisknout, tak kopírovat, tak skenovat. A při tom skenování máte nějaký seznam uživatelů, nějaké e-mailové adresy, které jsou osobním údajem těch uživatelů. Pokud se vám tady ta multifunkce pokazí, tak vám přijde nějaký opravář, který často prostě vstoupí do systému, připojí se k tomu zařízení a vidí tam všechny tady ty data. On vidí, na jaké e-mailové adresy se posílají ty naskenované dokumenty, vidí třeba i, kdy se co skenovalo, ale on tam není proto, aby vám udělal zprávu tady těch dat. On tady není proto, aby vám udělal analýzu, kdo nejčastěji skenuje, jak velké soubory skenuje. On je tam prostě k tomu, aby opravil to zařízení a přitom vidí ty data, ale žádným způsobem s nimi nenakládá. Takže to, že je ty data zpracovává, že na ně nahlíží, tak je takzvaný vedlejší produkt. Ono to bez toho nejde, ale ta činnost nespočívá ve zpracování těch osobních údajů. To stejný, pokud jde opravdu o nějakou technickou údržbu systému, pokud vám někdo udělá maintenance systému vašeho informačního, po technické stránce, tak zase nebude v pozici zpracovatele. Na druhou stranu, pokud ten člověk vám má dělat pořádek v databázi, máte databázi osobních údajů a ten člověk každý týden třeba tu databázi projde, opraví nesprávně osobní údaje, promaže tu databázi, udělá vám třeba zálohu, tak v té chvíli už ta činnost přímo se dotýká těch osobních údajů. Ona už bez toho, aniž by ty osobní údaje zpracovávat, tak tu činnost nemůže vykonávat. Takže v téhle chvíli on se dostává do pozice zpracovatele. Takže zjednodušeně řečeno, ten hlavní rozdíl je, jestli ta činnost se přímo týká a jejím účelem je nakládat s těmi osobními údaji, anebo sice s těmi osobními údaji se nakládá, ale je to něco, čemu se nedá vyhnout. Pokud je to ten první případ, tak musíme řešit tu zpracovatelskou smlouvu, o které se budeme bavit dál. Pokud je to ten druhý, jak jsem říkal, třeba ten opravář té tiskárny, té multifunkce, tak tam je zase ideální uzavřít nějaké to NDAčko, nějakou tu mlčenlivost, protože on se k nějakým datům může dostat. U té multifunkce to nebude asi nic zásadního, ale pokud je to opravdu někdo, kdo vám dělá technickou správu vašeho CRMka, tak tam ty data už jsou poměrně zásadní a je dobré vždycky tady tuhle věc řešit nějakou tou dohodou o mlčenlivosti. Jo, takže pro zhrnutí základní je, jestli ta činnost se přímo dotýká, nakládají s osobními údaji a vždycky zpracovatel je pouze ten, kdo o tom nerozhoduje, o té činnosti, ale kdo ji dělá pro někoho, koho někdo pověří, aby pro něj vykonával činnost týkající se osobních údajů. Jak jsem říkal na začátku té části, tak zpracovatel nemůže existovat bez správce. On tu činnost vykonává pro správce, to znamená, pokud správce není, tak nemůže být zpracovatel. Je to zásadní z toho pohledu, že zpracovatel nemůže být ve vztahu k subjektům údajů, to znamená k těm jednotlivým fyzickým osobám. Takže pokud já si jako fyzická osoba zařídím někde cloudové úložiště a budu tam ukládat svoje informace, nějaké svoje data, tak ten
kdo to cloudové úložiště poskytuje, není ve vztahu ke mně zpracovatel, protože já nejsem správce. Já jsem subjekt údajů, ty údaje jsou moje, já je zpracovávám jako svoje údaje v vozovkách, takže nemůžu mít zpracovatele. Na druhou stranu, pokud si to cloudové úložiště zřídí společnost, která má zaměstnance, tak ona je správcem těch údajů, těch zaměstnanců, těch svých zákazníků a potom už může mít toho zpracovatele. Jo, takže je to potřeba na tohle myslet, že vůči těm koncovým uživatelům, fyzickým osobám nemůže existovat zpracovatel. Jak jsem říkal už od začátku, proč je to důležité řešit, tak je skutečnost, že GDPR vám dává povinnost uzavřít v těch vztazích se zpracovatelem smlouvu. Ta smlouva musí mít pevné náležitosti a ta smlouva musí být písemná. To znamená, vy nemůžete si říct, mám zpracovatele, vím o tom, ale kdyby přišla kontrola, tak já jim řeknu, my jsme se ústně domluvili, my jsme si přesně řekli, co se bude dít a je to všechno pořešené. Tam opravdu ten požadavek písemnosti té smlouvy je a i když ta smlouva může být v elektronické podobě, to znamená, nemusíte si posílat papír, nemusíte podepisovat papírová vyhotovení, ale musíte ji mít někde hmatatelně, fyzicky viditelnou. Když přijde ta kontrola, tak třeba říct, máme tady prostě smlouvu podepsanou elektronickým podpisem, takže je to všechno v pořádku, je to písemné. Nemůžete se odkázat na to, že jste dohodnutí, až to prostě funguje bez dalšího. Proto je to téma tak důležité a proto se to řeší pořád dokola, protože není to něco, co by se dalo zhojit na kontrole tím, že něco řeknete, ale prostě musíte tomu úřadu, pokud na tu kontrolu přijde, ukázat ten papír nebo tu smlouvu v elektronické podobě. Pokud je o náležitosti té smlouvy, tak všechny ty náležitosti se nachází v článku 28. Já je projdu tak detailně, aby vám bylo srozumitelné, co vlastně ta zpracovatelská smlouva řeší, ale s ohledem na čase nemůžeme úplně těm jednotlivým bodům věnovat úplně do detailů. Každopádně, ten hlavní účel té smlouvy je v tom, aby byly jasně nastaveny ty vztahy mezi těmi dvěma subjekty a vlastně primárně všechno směřuje k tomu, aby to zpracování nebo ten vztah, aby tam byla bezpečnost těch dat. Jak už jsem říkal na začátku, ta bezpečnost osobních údajů je opravdu velmi důležité téma, takže i vlastně tady ta smluvní úprava primárně směřuje k tomu, aby to zpracování probíhalo bezpečně, dostatečně transparentně pro ty strany a aby se nestalo, že ty data, ty osobní údaje někam uniknou nebo budou nějak zneužity. Aby to mohlo být funkční, ta smlouva, tak je potřeba vždycky nadefinovat základní body, to znamená stanovit předmět zpracování, dobu zpracování, povahu a účel a osobní údaje, které budou zpracovávány. Kdybych tady ten bod měl zjednodušit, tak je to prostě říct si, jak ten vztah bude fungovat, co bude jeho předmětem. Například v té smlouvě uvedete, že zpracovatel se zavazuje pro správce provádět údržbu jeho CRM systému, takže účelem je vlastně údržba toho systému. A nastaví si tam, že bude zpracovávat osobní údaje, které se v tom systému nachází a aspoň nějakým způsobem nadefinovat ty údaje, sice nejdou samozřejmě nadefinovat úplně do jednoho, ale aspoň nějaké kategorie, takže že v součástí té zprávy budou jméno a příjmení, budou tam adresy, budou tam e-mailové adresy, telefonní čísla. Takže stanovit si, aby obou stranám byl známý ten rámec, co vlastně je předmětem té jejich činnosti, aby pak ten správce neřekl, no já si myslím, že to zpracování se týká i tady těch údajů a tady toho systému, dostanete se akorát do problému. Takže stanovit si tady tohle je velmi důležité. Vlastně definuje to celý ten vztah a co je jeho předmětem a k čemu dochází. Druhý bod, závazek zpracovat pouze na základě pokynu správce. Zase to se to vztahuje k tomu, že ten zpracovatel si nerozhoduje o tom, co bude dělat. O tom rozhoduje ten správce. A ten závazek ohledně těch pokynů, on vám zase GDPR neříká, jako na spoustě věcí, je to obecné nařízení, ono vám neříká, jak přesně ten závazek má vypadat. Takže u většiny těch bodů je možný si tu smlouvu upravit na míru součástí nějakého vyjednávání. Takže vy můžete dát třeba, že ten závazek musí být, nebo ty pokyny, že musí být písemně v
určité podobě třeba podepsány vlastnoručním podpisem, zaručeným elektronickým podpisem. A můžete se klidně dohodnout, že ty pokyny budou e-mailem, že ty pokyny budou jenom ústně, že vám ten správce zavolá, řekne vám do telefonu, pokud jste zpracovatel, co máte udělat. My vždycky doporučujeme u tohohle bodu, aby tam si strany domluvili, že ty pokyny budou písemné, protože když se za rok budete hádat, jaký byl ten pokyn, který proběhl telefonicky, tak se většinou k výsledku nedoberete. Není potřeba zachovat nějakou pevnou formu, takže třeba ten e-mail v současné době není vůbec problém, ale je potřeba na to myslet, aby se pak nestalo, že vám správce bude dávat pokyny opravdu telefonicky a bude potom docházet k problémům, aby se prokázalo, co vám vlastně řekl. Další velmi důležitý závazek, který zase směřuje k té bezpečnosti, je mlčenlivost. Vy jako zpracovatel máte mlčenlivost přímo jako ten subjekt, ale vy musíte zavázat i ostatní osoby, které pro vás nějakým způsobem fungují, pracují, aby tu mlčenlivost zachovávali. To znamená, pokud zpracovatel bude společnost, která má spoustu zaměstnanců, tak by měla zajistit závazek mlčenlivosti těch zaměstnanců minimálně ve vztahu k tomu, ke tomu zpracovatelskému vztahu. Ono je samozřejmě dobré u zaměstnanců, pokud se dochází do styku s nějakými citlivějšími daty, tak mi tu mlčenlivost obecně, ale pokud jste zpracovatel pro někoho, tak tam ten závazek mlčenlivosti vůči těm datům, která zpracováváte, musí být těm osobám dán. Často se to řeší v rámci nějakých smluv s těmi zaměstnanci, dohodách o mlčenlivosti a podobně. Neznamená to, že pokud nemáte zaměstnance a třeba fungujete s kontraktory, máte osoby, které pro vás tu činnost vykonávají jako OSVČ, neznamená to, že to nemusíte řešit. Zase oni ty osoby pracují pro vás, jakožto zpracovatele, takže oni mají přístup k těm údajům, takže jsou ty takzvané oprávněné osoby a musíte ten závazek mlčenlivosti řešit i vůči nim. Závazek přijmout opatření dle článku 32. Článek 32 se zabývá bezpečností osobních údajů primárně, takže je to, co jsem říkal, ten zpracovatel musí zajistit bezpečnost těch údajů. V té smlouvě se má zavázat k tomu, že bude tu bezpečnost zachovávat a aby tam zase nevznikaly pochybnosti, tak je dobré v té smlouvě vždycky nadefinovat, jak ty údaje bude zabezpečovat, protože může se stát, že správce má nějakou představu o té bezpečnosti a zpracovatel má úplně jinou představu. Takže pokud vy si jasně nenadefinujete, jak to zabezpečení má fungovat, to znamená třeba i, jak mají být nastavená hesla, jak má být řešen přístup do jednotlivých systémů, jestli tam stačí heslo, nebo tam má být nějaká autentifikace, bezpečnější třeba heslo a ještě SMS kód, jak je třeba u banky a podobně, nebo třeba přístup na otisk prstu. Tady to všechno je dobré si tam nadefinovat, aby se pak nestalo, že správce řekne, a vy jste ty údaje zabezpečil špatně z našeho pohledu, kvůli tomu došlo k úniku a bude po vás prostě chtít náhradu škody a spoustu dalších věcí. Pokud vám ten správce řekne, nastavíte si nějaké způsoby zabezpečení, on vám řekne za mě tohle v pořádku, tak vy potom aspoň máte jistotu, že on vás nebude kritizovat, že jste neprovedl všechno, co jste mohli, abyste ty údaje zabezpečili. Ty opatření jsou nejenom technická, o kterých jsem teď mluvil, ale i organizační. To znamená, často se do té smlouvy dává i závazek proškolit ty jednotlivé osoby, které pracují s osobními údaji, na ochranu osobních údajů a na bezpečnost. Nebo právě třeba ten závazek mlčenlivosti, to není nějaká technická norma, ale je to něco, co je v podstatě organizační zabezpečení, je to prostřednictvím nějaké smlouvy. Další velmi důležitý bod, který je potřeba v té smlouvě řešit, je ohledně závazku zapojovat dalšího zpracovatele, protože často ten zpracovatel využívá ještě další zpracovatele, protože on některou část těch činností dělá sám, ale na některou si ještě najme někoho dalšího. Nejčastěji si to právě v případě těch takzvaných kontraktorů, protože vy pokud máte zaměstnance, tak ti zaměstnanci jsou vaši. Takže vy pokud jste zpracovatel, tak zaměstnanci jsou pořád zpracovatel. Nejsou to třetí osoby, ale jsou součástí zpracovatele, takže každý zaměstnanec zpracovatele je v podstatě v pozici zpracovatele. Druhá věc je, ale pokud využíváte ty takzvané ičaře, kontraktory, OSVČ, v oblasti IT je to poměrně běžné, tak to už není ten konkrétní zpracovatel, ale to už bude další zpracovatel, takže takzvaný subzpracovatel. A vy musíte mít nastaveny podmínky, jak je zapojovat.
Jsou v podstatě dvě možnosti. Buď to si konkrétně určíte, jaký zpracovatele budou fungovat pro vás, jaký vám budou pomáhat. Takže si přesně v té smlouvě nebo v přílohách nadefinujete konkrétní osoby, konkrétní společnosti, pokud třeba bude nějaký poskytovatel zase serverových služeb, tak si nadefinujete přesně ty konkrétní. A nebo to můžete mít jako obecné povolení, to znamená, nemáte konkrétně stanovení, koho můžete využívat, ale musíte vždy správci oznámit, že jste zapojili nového zpracovatele. To znamená, přišel mi nový vývojář, není to zaměstnanec, takže teď on bude dalším zpracovatelem a v té chvíli má ten správce možnost vyjádřit se k té osobě a vznést vůči ní případné námitky a říct, tahle osoba se mi nezdá, protože třeba v konkurenčním postavení ke mně a nechci, aby do té činnosti vstoupila. Ty řešení jsou v podstatě rovnocenná, ono záleží hodně na tom vztahu. Někdy je možné si přesně nadefinovat ty konkrétní osoby, způsobuje to asi méně problémů, než potom řešit nějaké námitky. Ale je potřeba myslet na to, že zase tohle je věc, která je potřeba upravit a není to možné jenom tak nechat přijímat nové osoby a neřešit to. Závazek nápomoci reagovat na žádosti o výkon práv subjektu údajů. Tak jsem říkal na začátku, práva subjektu údajů řeší správce. Ale správce často nemá ty informace, které potřebuje. Pokud využívá zpracovatele, který pro něj dělá třeba uložení těch dat, zajišťuje úložiště, tak on se k těm informacím nemusí dostat. On třeba, pokud ho někdo požádá o opravu, tak on nemá přístup do toho systému, aby provedl opravu třeba jména nebo příjmení. Takže musí požádat toho zpracovatele. A ten zpracovatel samozřejmě mu musí v téhle věci pomoct, jinak by nemohly být naplňovány zásady GDPR. Není zase přesně řečeno v nařízení, jak to má vypadat ten závazek. Takže můžete si to nastavit podle sebe. Nesmíte ten závazek úplně vyloučit, ale můžete si nastavit třeba lhůty. Můžete říct, že zpracovatel bude reagovat do 3 pracovních dnů nebo do týdne nebo do 14 dnů. Záleží, na jaké straně budete, ale samozřejmě správce bude chtít reakci co nejdřív, zpracovatel bude chtít co nejvíc času na to, aby to vyřešil. Další závazek podobný je pomoci zajišťovat náležitosti a povinnosti dle článku 32 až 36. Jak jsem říkal už výše, článek 32 je zabezpečení. To znamená, že ten zpracovatel nejenom, že má ty údaje sám zabezpečit, ale má pomáhat i správci k tomu, aby byly dostatečně zabezpečeny. To znamená být mu nápomocen poskytovat součinnost a podobně. Ty další články se věnují například DPIA, zpracování vlivu na dopadu na ochranu osobních údajů. To je takový dokument, který zpracovává ten správce, pokud dochází k nějakému rizikovějšímu zpracování a zase pokud to rizikové zpracování se dotýká toho zpracovatelského vztahu, tak on potřebuje od zpracovatele informace o tom, jak to funguje, ten systém, jak je zabezpečený a podobně. Zase ten závazek není pevně stanoven v tom nařízení, takže vy si můžete upravit lhůty, můžete si upravit, jak bude probíhat ta nápomoc. Závazek výmazu a vrácení, ten zpracovatelský vztah pravděpodobně někdy skončí a potom je potřeba řešit v té smlouvě, k čemu dojde. Jestli ten zpracovatel všechny ty data vymaže, které zpracovával, nebo je třeba ještě si ponechá, nebo je pouze vrátí tomu správci a může se s nimi nakládat, jak chce a podobně. Takže potřeba zase řešit i tohle. Budou se mazat, nebudou se mazat, budou se vracet, případně když se budou vracet, tak jak. Domluvíme se až u konce smlouvy, nebo se rovnou nastavíme v té smlouvě, jakým způsobem ty data vrátíme a v jaké podobě, protože vy můžete mít třeba jako správce nějakou představu, že dostanete ty data v určitém formátu a pak vám prostě ten zpracovatel udělá nějaký výcuc a exportuje ho do Excelové tabulky, která je pro vás naprosto nepoužitelná, protože i nebudete schopni propojit s vaším systémem a nebudete schopni ty data vlastně využívat. Takže dobré myslet i tady na tohle, jak se bude vracet, v jakém formátu se bude vracet, aby to bylo pro obě strany akceptovatelné. A poslední povinnost, která způsobuje asi největší třenice mezi stranami, je informační povinnost zpracovatele vůči správci, která ale obsahuje i povinnost umožnit audity a inspekce. To znamená, jednodušeně řečeno, ten správce může přijít k tomu zpracovateli a podívat se, jak on tu činnost dělá. Zase se tady tohle často upravuje ve smlouvě a někdy se to upravuje i tak, že
ty audity a inspekce jsou možné jenom za splnění určitých okolností. Třeba Google, když jsem se díval posledně, tak měl, že v podstatě prokáže naplnění povinností dle GDPR nějakými certifikáty a podobně. A k těm inspekcím a auditům se dá dostat až v nějakém následném kroku. Takže když jsem to tehdy vyhodnocoval, tak jsem zjistil, že v podstatě udělat audit nebo inspekci u Google je téměř nemožné, protože těch předkroků je tam tolik, že v podstatě není reálné je splnit. Pokud ale to není nějaký takový moloch typu Google a podobně, tak často se tady o tomhle opravdu důrazně vyjednává a řeší se, kdo třeba bude určovat osobu auditora, kdo bude stanovat termín provedení auditu, protože správce samozřejmě bude chtít přijít, říct, udělám zítra audit a udělat ho. Zpracovatel zase bude chtít se připravit na ten audit. Takže se řeší lhůty, řeší se třeba i nějaké zpoplatnění, jestli ten audit, protože často může zasáhnout do činnosti toho zpracovatele a třeba mu vyblokuje na den, na dva, pět lidí, kteří budou muset poskytovat součinnost. Tak jestli za to bude nějaký poplatek, jestli bude se účtovat ten audit potom hodinovou sazbou těch jednotlivých lidí a podobně. Často to bývá opravdu předmětem poměrně vypjatých vyjednávání, aby se tady ty audity nějak nastavily. Protože nejhorší, co je, tak je to nenastavit vůbec a pak se hádat případně i u soudu, jestli teda ten audit měl být umožněn za těchto okolností nebo ne, jestli měl být umožněn v těchto lhůtách, kdo měl vlastně stanovit, jak ten audit bude probíhat. Ono, takový nešvar těch smluv v současné době je pořád to, že lidé tady ty jednotlivé věci neřeší a vezmou prostě článek 28 GDPR, udělají Ctrl-C, Ctrl-V a vloží ho do té smlouvy a nepřizpůsobí ho tomu vztahu. Takže potom se dostanou právě tady do těch situací, kdy zpracovatel se zaváží, že bude umožňovat audity bez dalšího a potom se řeší teda, že správce chce provést audit a stanoví si nějaké podrobnosti a zpracovatel řekne a takhle to nejde a pak se akorát vlastně hádají, jak to teda má být. Jde tomu jednoduše předejít to, že v té smlouvě ty jednotlivé povinnosti, o kterých jsem tady teď mluvil, specifikujete na ten konkrétní vztah a nevezmete je pouze tak obecně, jak jsou nařízení. Co se týče té úpravy, tak já tady mluvím pořád o smlouvě, ale samozřejmě není potřeba s každým uzavírat nějakou smlouvu, podepisovat. Třeba v případě Google, Microsoftu, Amazonu, tak všichni víte, jak to funguje, odkliknete, odsouhlasíte nějaké podmínky. Tohle jde i u subjektů, které jsou menší než tady ty giganti. Takže vy pokud budete i nějaký třeba menší poskytovatel úložiště, tak je vždy dobré si udělat podmínky, které budou odsouhlasovat ti uživatelé. To znamená, při registraci nebo při uzavírání té smlouvy bude nějaký checkbox, kde se prohlásí, že se seznámil s těmi podmínkami a že si je vědom, že ty podmínky jsou součástí té smlouvy mezi vámi. Ono to je velmi praktické, pokud totiž někdo vystupuje jako zpracovatel pravidelně a zpracovává údaje třeba pro 100-200 tisíc správců, tak aby měl s každým nastavenou jinou smlouvu, v každém měl jiné lhuty, jiné povinnosti, jinak by probíhaly audity, tak to se z toho potom ten zpracovatel zblázní. Takže je úplně ideální nastavit si právě tady ty podmínky, které budou pro všechny stejné a ten, kdo bude chtít využívat služby toho zpracovatele, tak bude s těmi podmínkami muset souhlasit. To vám samozřejmě nebrání, pokud jste zpracovatel a máte nějakou možnost nějaké lukrativní zakázky, tak říct tomu dotyčnému, tady jsme třeba schopni ustoupit a modifikovat si ty podmínky v určitém vztahu, ale je dobré ty obecné podmínky mít nastaveny tak, abyste potom opravdu nemuseli řešit při nárůstu počtu zákazníků, že každý má úplně jiné lhuty a jiné práva a povinnosti. Jak už jsem říkal, i u těch jednotlivých povinností, a říkám to od začátku, je potřeba myslet na bezpečnost. I tady tahle konference se hodně věnuje bezpečnosti a opravdu bezpečnost osobních údajů je v současné době velmi zásadní téma. A z Británie teď chodí zprávy, jak British Airways dostali pokutu, která by pro většinu společnosti v České republice byla likvidační. Jak síť hotelů Marriott dostává pokuty, opravdu jsou desítky, stovky milionů liber. A všechno se to týká nějakých úniků těch osobních údajů. Takže opravdu ta bezpečnost, i když jste zpracovatel a říkáte si, ty data nejsou moje, tak o to víc byste jim měli věnovat pozornost v tom zabezpečení.
V některých případech může mít zpracovatel i povinnost jmenovat pověřence. Pověřence je taková osoba, která vám v podstatě má pomáhat při tom zpracování osobních údajů. U těch zpracovatelů nebude to moc časté, ale pokud budete třeba pro nemocnici udržovat databázy pacientů, v které jsou třeba i lékařské zprávy a podobně, tak v takové situaci se pravděpodobně na tu povinnost pověřence dostanete, protože mimo jiné povinnost pověřence máte, pokud zpracováváte ve velkém rozsahu nějaké zvláštní kategorie osobních údajů nebo takzvané citlivé osobní údaje, co jsou třeba i informace o zdravotním stavu. Takže když budete udržovat databázy pro nemocnici, kde jsou tisíce pacientů, tak potom se ta povinnost pověřence na vás jako zpracovatele pravděpodobně vztáhne. Ale těch případů bude opravdu výrazně méně než u správců. A poslední základní povinnost vést záznamy o činnostech zpracování pro správce. Je to v podstatě takový jednoduchý dokument, kde vy si uvedete seznam správců, pro které pracujete a nějakým způsobem si nadefinujete, v čem ta činnost spočívá. To znamená, pracuji pro správce A, dělám mu údržbu jeho CRM systému, zpracovávám údaje pro správce B a tam to spočívá v zajištění cloudového úložiště a zálohy dat. Je to dokument, který je interní pro toho zpracovatele, ale správce může třeba v rámci těch auditů inspekcí do něj nahlédnout, zejména potom, ale je důležitý pro úřad pro ochranu osobních údajů, který má právo tady do těch záznamů nahlížet a musíte mu být schopni prokázat, že je vedete. A dostáváme se na konec, kde ještě shrnu ty základní rozdíly mezi správcem a zpracovatelem, aby jsme si ještě jednou teda řekli, co ten zpracovatel je a čím je vlastně specifický. Správce má povinnost vůči subjektům údajů primárně, ale zpracovatel má primární povinnosti vůči správci. Jak jsem říkal, zpracovává údaje pro správce na jeho pokyn, takže on se zodpovídá tomu správci. Správce se pak zodpovídá těm subjektům údajů, těm jednotlivým fyzickým osobám. Vztah mezi dvěma správci není potřeba smluvně upravit. Jak jsem říkal, doporučuje se nějaká dohoda o mlčenlivosti, ale není to povinné. Za to zpracovatel má vždycky povinnost mít se správcem ten vztah upraven v podobě smlouvy dle článku 28. Dřív se hodně řešilo, že ta povinnost stíhá primárně správce, to znamená, je na správci, aby si tu smlouvu vyžádal a pokud to neudělá, tak zpracovatel je v pohodě. Nedávno se objevily nová stanoviska sboru pověřenců, která říkají, že to tak úplně není, že i ten zpracovatel by měl se uzavřít pokusit tu smlouvu uzavřít a neměl by být pasivní. Svoboda u správce je svoboda při určení prostředků a účelů. To znamená, jak jsem říkal, on si sám určuje, jaká data bude zpracovávat, proč. Na druhou stranu zpracovateli to určuje ten správce a ten mu říká, co má dělat. Správce může existovat bez zpracovatele. Správce si může tady ty činnosti zajišťovat všechny sám a zpracovatele ke svému životu nepotřebuje, ten mu může tu práci usnadnit. Na druhou stranu zpracovatel nemůže bez správce existovat, jak jsem říkal, on zpracovává ty údaje pro správce a pokud správce chybí, tak nemůže být ani zpracovatel. A poslední, správce může mít povinnost zpracovat to posouzení vlivu na ochranu osobních údajů nebo DPIA. Zpracovatel tu povinnost nikdy nemá v rámci toho vztahu zpracovatelského a má povinnost být nápomocen tomu správci. To znamená, pokud třeba ten správce opravdu zpracovává nějaké rizikové údaje, údaje o zdravotním stavu a ukládá je někde mimo svou sféru, tak on musí posoudit, že to dělá bezpečně v tom DPIA. A on všechny ty informace nemá. Takže ten zpracovatel potom je povinen mu poskytnout informace, třeba jak jsou ty data zabezpečeny, jestli jsou šifrovány, jakým způsobem. Často to funguje i tak, že ten zpracovatel to ve výsledku zpracuje, to DPIA pro toho správce. Ale ta povinnost tam není a ta povinnost je opravdu pouze napomáhat. Tak jsme se dostali na konec přednášky, stihli jsme to akorát. Žádné dotazy tady nebyly. Předpokládám, že potom bude možné případně dávat dotazy na YouTube k záznamu, takže bych na ně potom odpovídal. Tady vidím teď jeden dotaz, tak ještě se pokusím rychle odpovědět. Už se někdy povedlo vytvořit smlouvu na míru při uzavírání zpracovatelských smluv s velkými společnostmi typu Google, Microsoft, například pro cloudová úložiště? Upřímně, nikdy jsem se s tím nesetkal. Zkoušeli jsme i u menších společností typu bank a podobně vyjednávat o těch smlouvách, ale je to neprůchozí. A upřímně u Google ani u Microsoftu jsme se o to nepokoušeli, protože
To je přesně to, co jsem říkal. Oni nemůžou mít 1000 uživatelů s jinými podmínkami. A oni prostě mají ty své podmínky a řeknou vám, buď to tu službu využijete, anebo si ho najdete někoho jiného. Oni vás zase tak moc nepotřebují. Dovedu si představit, že kdyby za Googlem přišla nějaká obrovská společnost, která by pro ně byla opravdu jako významně zajímavá, teď mě nenapadá, kdo by to mohl být, takže se jim to povede, ale nemyslím si, že v České republice nějaká taková společnost, která by byla schopna Google přesvědčit na úpravě, existuje. Tak já vám děkuji za pozornost. Jestli už nejsou žádné dotazy, tak myslím, že můžu předat slovo moderátorům, jestli ještě něco k tomu řeknou, a pak se postupně odpojím. Tak já děkuji Romanovi Tomkovi za jeho přínosnou a zajímavou